Pernilla Mendesová porazila v prvním kole Prestige Tennis Cupu ve Frýdku místku Kateřinu Mandelíkovou po setech 6-0, 6-2. Tak jak jste viděla ten zápas, Pernilla? No, tak mi to přišlo jako docela zvláštní zápas. Moc se nehrálo, jako ty výměny byly krátké a některé gemy zase naopak byly dlouhé, i přesto, že ty výměny nebyly jako nic moc. A ona hrála docela pomalu, takže musela jsem hodně tlačit, vytvářet nějaký tlak a nebylo to úplně pro mě jednoduché dneska, i přes ten výsledek. Bylo znát na soupeřce, že to je hodně mladší hráčka, méně zkušená, byl to pro ní první zápas vlastně v hlavní části ITF? Já si myslím, že ano, no. Právě i tou rychlostí a trošku chováním, ale jako hrála slušně, ale je poznat ještě velký rozdíl proti ostatním hráčkám, na které jsem zvykla. Hlavně na začátku zápasu mrholilo, bylo docela zima, tak jak se hrálo za těchto podmínek? No, právě to ještě jak kdyby stěžovalo celý ten zápas, protože ty míče nelítaly moc a ona ještě k tomu jako liftovala hodně ty míče, takže ta hra byla taková pomalá, tak bylo to náročné. Po tom prvním setu, kdy jste vyhrála 6-0, tak byl vlastně i váš cíl co nejdřív být kurtu pryč a mít to co nejdřív za sebou. Ano, ten druhý set se trošku zrychlil, já jsem se taky snažila chodit více na síť a více tlačit jako v těch výměnách a už to bylo takové trošku rychlejší a podle mě o trošku lepší. Najdete ještě třeba na své hře něco, co by se mohlo zlepšit do dalšího kola? Tak to určitě, to je vždycky, no. Tak servis dneska nebyl nic moc, takže určitě bych chtěla zlepšit servis do dalšího zápasu a uvidíme, co dál. Díky za rozhovor. Jo, díky.